Dobrý den, dobré odpoledne. Jsme tým Děvčat z Červené vody. Já jsem Karolina Bartoňová, tohle je Dominika Durnová a Amálie Pokojová. Spovídali jsme paní Pejchalovou, kterou jsme neznali, ale učila většinu našich rodičů. Paní Pejchalová se narodila v Litomyšli a vyrůstala v České Třebové společně s rodiči a svým mladším bratrem. Po 11 letce vystudovala Pedagogický institut v Pardubicích. Byla učitelkou na 3 základních školách, Mladkově a Těchonině. Nejdéle však učila v Červené vodě, kde si postupem času vybudovala autoritu a žáci ji měli rádi. Učila je češtinu a hudební výchovu. Její práce ji ovlivnila natolik, že ani v důchodu nezahálela a ještě donedávna doučovala děti. Byla matkou na plný úvazek, ale i tak se věnovala svým koníčkům, jako hraní na flétnu a zpěvu. Se svým manželem se seznámila v Červené vodě. Má s ním 2 syny a díky nim je 3násobnou babičkou. Lidi, na které ráda vzpomíná, je pan řídící Špindler, který inspiroval a dával cenné pedagogické rady. Paní Pejchalové bychom tímto rádi poděkovali za její ochotu, čas nám vyhovět a odpovídat na otázky.